Hlavním cílem řešení, které jsme implementovali na platformě Salesforce, bylo získat jedno místo, na které budeme ukládat všechny informace, které potřebujeme pro efektivní řízení projektů. Druhým cílem potom bylo získat řešení, které nám umožní informace velmi jednoduše sdílet s našimi zákazníky. Právě na toto se platforma Salesforce ukázala jako ideální, protože s jejím využitím je extrémně jednoduché vytvořit formulář, nastavit nějaké workflow, přidat do formuláře tlačítko nebo cokoliv změnit. Společnost D2 Automation působí v oblasti průmyslové automatizace a my už 25 let navrhujeme, konstruujeme, vyrábíme a dodáváme speciální výrobní montážní linky převážně do automobilového průmyslu. V době, kdy jsme se zamýšleli nad tím, jak zefektivnit řízení projektů v naší společnosti, tak jsme dodávali, řekněme, 10 až 20 projektů za rok. Průměrná velikost projektu byla přibližně 10krát menší, než je náš současný projekt. V té době se ty projekty daly řídit poměrně intuitivně s využitím Excelu, selského rozumu, papíru a toho, že si lidé povídají, posílají si maily. To se v současnosti, kdy naše největší projekty jsou někde kolem 100 milionů korun a těch projektů děláme něco přes 100 ročně, už nedá zvládnout. Původní metodika nástroje, které jsme používali pro řízení projektu, byla navrhovaná, přizpůsobovaná pro řádově jiný objem výroby realizace. My jsme za poslední 3 roky vyrostli, dá se říct, násobně a už v té době jsme cítili potřebu se na ten růst připravit. Platforma, na které jsme nakonec realizovali náš systém, byla výsledkem diskuze s dodavatelem, kterého jsme si na začátku vybrali. Zvažovali jsme možnost zakázkového vývoje v Javě, zvažovali jsme možnost pořízení nějakého balíkového řešení. Nakonec jsme se rozhodli pro Salesforce, protože v té době nabízela nejlepší platformu, která částečně pokrývala naše potřeby, ale hlavně nám umožňovala co nejlépe dovyvinout všechny věci, které nám v té mozaice chyběly. Implementace řešení začala velmi jednoduše. My jsme pracovali prvních pár měsíců jenom s tužkou, papírem, vytvářeli jsme si různé šablony, obrázky, ty jsme si zkoušeli, ověřovali. Až v okamžiku, kdy jsme měli sjednocený cíl a přesně jsme věděli, jaké procesy, jaké problémy chceme tím novým řešením pokrýt, jsme začali vyrábět jednoduché prototypy, ty jsme si přibližně jednou za 14 dní revidovali, doplňovali jsme je o nové funkce. D2 Automation se ke konci loňského roku stalo součástí větší strojírenské skupiny. Rádi bychom naše současné řešení rozšířili o další funkcionality a použili je v ostatních společnostech ve skupině.